Zloděj nepřichází, než aby jenom kradl a mordoval a hubil. A Ježíš říká, ale já jsem přišel, abyste měli život, život hojnosti. Tak, vidíme tady dva pohledy na ďábla a na Ježíše. Každý z nich vystupuje nějakým jiným vzorem nebo dává něco jiného pro naše životy. Ďábel ničí, hubí, krade. Ježíš dává život, život hojnosti. Chci, abyste věděli, že jako má Pán Bůh pro nás plán, pro každého z vás, tak také i ďábel má pro tebe nějaký plán. My můžeme vidět ve světě nějaké lidi, kteří jednají ne podle Božího slova, ale ďábel si je vychoval k nějakým věcem a oni dělají velmi zlé věci. Některý lidi dělají velmi zlé věci. To chci, abyste si uvědomili, jako Bůh má pro každého z nás plán. Má. On má pro tebe plán, má pro mě plán, má něco nového, má život a to život v hojnosti. Tak ďábel od malička chce vychovat svoje generace a svoje vlastně lidi, kteří se mu opravdu vydají. A začíná se vychovávat tak, že když potom třeba i dospějí, dělají velmi špatné a zlé věci a dokáže ovlivnit spoustu lidí kolem sebe. Vidíme ďáblovou kuchyni, co se tam všechno vaří, drogy, alkohol, marihuana a různé takové ty věci, které ničí lidstvo a které zabíjí dokonce životy a manifestují také v okolnostech tu temnotu těch, kteří jsou kolem tebe. Já vím, já za mladá, když jsem bral drogy, víte, jak to ničilo moji maminku, ničilo to moje sestry a ničilo to celý můj dům. Ale já jsem si myslel pořád, že jsem největší frajer na světě. Až když jsem přišel do nějakého času, kdy jsem na tom byl závislý a řekl jsem si, ajaj, tady už začíná být trošku nebezpečno. A potom, když jsem chtěl už přestát, zjistil jsem, už jsem nemohl. Ďábel si mě vychoval. Už to nebylo jen tak, že bych mohl odejít a nechtít. On mě svázal. On mě svázal. On měl pro mě plán. Znáte můj příběh, třikrát jsem málem umřel, a po třetí, nebo dvakrát jsem málem umřel a po třetí jsem umřel opravdu a dostal jsem se do pekla. A Ježíš mě vrátil zpátky. Tohle je můj příběh, tohle je skutečný život. Jaký měl plán ďábel pro mě? Zničit kolem mě různý lidi a pak mě zabít. Ale Ježíš má také plán pro mě a měl plán pro mě. A vysvobodil mě a dal mi nový život. A to chci, abys věděl, že to, že já jsem se obrátil, je proto, že se za mě někdo modlil. A o tom bych rád hovořil, protože ďábel má určité věci a určité plány pro celé lidstvo a pro každého z nás, pro naše rodiny, pro naše děti, pro naše vnoučata. On je ochotný hned přijít a připravit plán ke zničení našich rodin, našich manželství, našich životů, našich dětí a vnoučat. Díky Bohu, že máme tady křesťany, které se modlí. Modlitba totiž zastavuje jeho věci. A to ti chci říct, když se modlíš za něco, kde ďábel jedná, víte, co se děje? Tvoje modlitba dává do účinnosti Boží moc a Bůh začne zastavovat ty démonské síly od toho plánu, který on, nebo co on vymyslel. Rozumíte mi ještě jedno? Když se modlíš, tak dáváš Bohu možnost reagovat na tvoji modlitbu, který tu okolnost nebo ty lidi, za který se modlíš, kde ďábel na ně působí, tak dáváš mu skrze modlitbu možnost zastavit, a neboli Bůh do toho přijde
a začne jednat a začne atakovat a zastavovat ďábla, aby on naplnil svůj plán. Čím více modlíš, tím Bůh více reaguje. Rozumíte mi? Čím méně se modlíš, tím Bůh méně reaguje. Toto je duchovní zákon. Jestliže se budeš modlit za nějakého člověka, kde ďábel ničí toho člověka a má pro něj plán, čím více modlíš, tím víc Bůh reaguje a jedná v tom životě. V Brně církev se modlila za lidi, za probuzení před 34 rokama, když jsem uvěřil, 35 let vlastně to bude letos. A tam se modlili za narkomany a za všechny ty, a to znamenalo i za mě. Někdo se modlil a Bůh mě potom vzal, přivedl mě na to místo, já jsem tam viděl život svýmu Pánu Ježíši. Bůh měl pro mě naplánovaný plán. Proč? Protože se někdo modlil. Proto vám chci říct, i když ve vaší rodině vidíme naše děti, vidíme naši přátelé, vidíme něco, kde ďábel jedná. V naší práci tvoje modlitba dává do pohybu Boží moc, kdy Bůh přichází do toho. A začne zastavovat to působení démonských sil. Když se přestaneš modlit, dáváš ďáblovi to zase začal více praktikovat a více používat. Čím více modlíš, tím ubereš zbraně, protože Bůh se do toho vkládá. Rozumíte mi, co vám chci říct? Toto je modlitba. Toto je modlitba k Bohu, který má veškerou moc. Čím víc se modlíš, tím víc Bůh začne reagovat. Modlitba dává Boží moc a působí, aby Bůh mohl do toho přijít a začít to zastavovat. Začít manifestovat svou moc, protože se někdo modlí a někdo bojuje. To je velmi důležité. O tomhle musíme přemýšlet. Ďábel má plány pro nás, ale Ježíš má také proti ďáblu plán pro nás. Proto ďábel nerad vidí, když člověk se obrátí, protože ví, že přišel další modlitevník, který se zase začne modlit a zase bude zabírat nějaké území a zase to bude větší atak proti démonským silám. Když uvěří jeden člověk v nějaké rodině, tak ďábel bude všechno dělat proto, aby neuvěřil ten druhý. Protože jak uvěří druhý, tak už jsou dva. A jak uvěří další, už jsou tři v tom domě. Rozumíte mi? Čím více rodina nebo manželé modlí, tím víc dávají prostor Bohu, aby Bůh zasahoval a jednal v těch věcech, za co se modlí. Čím méně se modlí nebo ba se nemodlí, dáváš prostor, aby ďábel dokončoval svoje dílo. Rozumíte mi, co vám chci říct? Tohle jsou velmi důležité věci. Tohle je to, co Pán Bůh říká ve svém slově. Modlete se. Neustále. Pořád. Buďte na modlitbách. Mějte Boží víru v tom. To jsou velmi důležité věci a jsou to věci, kdy ty si musíš vybrat. Protože ďábel naplnil v mnoha případech v lidech svůj plán. Oni potom se oběsili, nebo skočili někde z mostu, nebo se nějakým způsobem sami zabili. Tohle to Boží plán není, protože Ježíš říká, já mám život pro vás a mám ho v hojnosti. Musíme bojovat. Tohle je naše práce. Tohle je naše práce. Tohle je naše služba. A víte, když začneš efektivně se modlit, já ti řeknu 100%, tak praví Pán, přijde hned ďábel a řekne, to se ti nepodaří. To nevyjde. Tohle se nestane. Musíš vědět, že modlitba má moc. Moc něco zastavit, moc něco udělat, moc nějakým způsobem zasáhnout tam, kde ďábel něco plánuje, kde ďábel něco dělá. Pojďme se podívat. Jakub 5.16. Jakub, 5. kapitola, verš 16.
Přečti. Vyznávejte hřích jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. A teď mnoho, poslouchej, mnoho zmůže modlitba spravedlivého. Králičtina říká ještě opravdová. Jiný překlad říká, mnoho zmůže účinná modlitba spravedlivého. Králická říká opravdová. Zde pán Ježíš skrze své slovo, skrze Jakuba v Duchu svatém mluví, kdy Jakub píše tento list a říká mnoho zmůže. Opravdu mnoho modlitba spravedlivého opravdová. To znamená, že Boží slovo říká, že zmůže mnoho, to znamená, že je to pravda. Je to pravda. Boží slovo je pravda. Pán Ježíš, když se modlí v Getsemanské zahradě, říká, tvé slovo je pravda. A to slovo je on. To, co pán Ježíš řekl, to je pravda. Nemůžeš s tím polemizovat, nemůžeš proti tomu nic říct, protože každé slovo vepsané do písma Božího, řeknuté pánem Ježíšem v Novém zákoně a z Ducha svatého skrze apoštoly, jsou vepsané správné a pravdivé věci, které, když si vezmeš do svých, nebo když přijmeš ve víře do svého života, začne se něco dít. Přemýšlej. Mnozí křesťané totiž přichází, pastore tohle, prosím modli se, támhle to, achich, ovej, ale Bůh povolal tebe, aby ty si bojoval. Pastor nemá větší moc ve svých ústech, než máš ty. Když budeš věřit, máš stejnou moc modlitby, jako má pastor. Máš stejnou moc modlitby v ústech, jako měl pán Ježíš. Amen. Když se modlíš, je to stejná modlitba, jako když se modlí každý, kdo ve víře a v srdci se modlí. A proto je důležité, aby i ty se modlil ve víře. Spravedlivého. My jsme spravedliví, protože Ježíš Kristus nás osvobodil. Amen. Očistil nás krví a učinil nás spravedlivými. Dal nám nové roucho. Ve skutečnosti jsme tady v novém bílém rouchu, protože činíme pokání. Necháváme se očisťovat a jsme stále čistí. A proto máme privilegium přicházet před Boží trůn každou chvíli. Umí si to představit, že nikdy ti Bůh neřekne, že nemá čas. Nikdy ti neřekne, že zrovna teď třeba nemůžeš mít audienci. Bůh je nad časem a kdykoliv němu zavoláš jméno Ježíš, otevře se nebe a Bůh okamžitě slyší. A to je to, když si to uvědomíš a uvidíš někde, kde ďábel začíná jednat, ty to můžeš změnit. Možná jsi zrovna na tom místě, kde se něco děje proto, aby ses tam modlil. Uvědomil jsi to někdy? Že jestli někdy ocitneš na místě, nebo někde seš v nějaké práci, nebo někde seš třeba zrovna a vidíš tam něco, co se děje špatně, nejsi tam proto náhodou, abys tam pronesl modlitbu. Protože když tam proneseš modlitbu, ta modlitba něco vypůsobí. Něco může zastavit. Vidíme spoustu vyslyšených modliteb z písma Božího. Se lidé modlili, zastavovali déšť, potom přivolali, aby pršelo, křísili mrtvé a dělali velké a různé věci jenom skrze modlitbu. Proto to má takovou moc. Proto ďábel tak nechce, aby se lidé modlili. Díky Bohu, v pátek nás tady bylo 14 na modlitbě. Díky Bohu, že jsme se tady mohli modlit, protože jestli chceš změnu, musíš se modlit. Musíš. To je jediné slovo asi Bibli, musíš. Musíš přijmout Pána Ježíše a musíš se modlit. Když chceš změnu. Když se nemodlíš, změna nepřichází. Kde není modlitba, ďábel tam má svůj prostor. Když se lidi nemodlí, tak se tam cítí dobře. Se tam cítí dobře, protože když se lidi nemodlí, tak jdou do těla a začnou dělat tělesné věci. Rozumíte mi? Sám bratr říkal, že mu nebyla příjemná, když tady říkal na začátku svědectví, nebylo mu příjemný, když holky pouštěly Boží písničky. No jasně, nebylo mu to příjemný. Přesně takhle se cítí ďábel.
když pustíš chvály a začneš se modlit, jemu to je nepříjemný. On tam nemůže být, on musí utíct. A tohle my si musíme uvědomit. Něco se někde stane v rodině. Přijde nějaká hádka, někdo se hádá, nebo něco prostě a ty najednou cítíš, o, ďábel. Místo toho, aby ses přidal na ďáblovou stranu, tak ty musíš reagovat jako Boží dítě. Jít na stranu a říct, seš tady. Takže já se modlím, aby si odešel ve jménu Ježíše, nebudeš mi tady hádat a pustím si chvály a budu tam zpívat a tancovat. Já ti řeknu, je to otázka pár chvíl, pár minut. A ďábel to nebude moc uníst, půjde pryč. Protože když ďábel něco dělá, ty se modlíš, Bůh do toho přichází a on to cítí. On cítí ty tvoje modlitby, bude muset utíct. Tohle jsou duchovní věci. Musíme to jenom přijmout, musíme to vědět. Protože mnozí z nás, včetně i mě někdy, když se něco děje, tak my se k tomu přidáme a začneme to řešit a začneme místo, aby jsme jednali podle toho, jak by jednal Ježíš. Ježíš by se modlil. A stál by proti démonským silám. A to musíme přijmout. Toto musíš vzít do svého života. Když toto vezmeš do svého života, tak začneš vítězit ve svém životě. A budeš vědět, že kdekoliv je ďábel, ty se k němu nepřidáš. Ty se nepřidáš do toho plánu jeho. Protože on si tě může použít, ať jsi křesťan nebo nejsi křesťan. Jsi křesťan a začneš jakoby, a co jste říkali? Jo, o té sestře, jo, no hele, taky ti něco řeknu. A seš tom. Seš tom a večer nemůžeš spát, protože ti je jaksi divně. Protože Duch Svatý tě usvědčuje. Říká, to nebylo správné. Ty jsi spíš naopak, než abys to zastavil. Víte, jeden bratr řekl, víte, když se třeba mluví špatně, nebo jedou ty věci, prostě ty ďábelský, co ďábel naplánuje, musí se najít někdo, kdo bude ten mantinel. Vzpomínáte si, jedno jsem o tom taky mluvil, to jeden bratr říkal, musí někdo být, kdo bude ten mantinel. Když ti někdo něco předá, předáš to dál, aby to pokračovalo dál. Známe to, paní Nováková říkala, paní Kodrnošková, paní Feková, už to jelo. Až se to dostalo někam tam a místo 5 z toho bylo 500 a víte, jak to ďábel nafoukává. Budeš ten mantinel, který řekne ne a odrazíš to zpátky? To je velmi důležité. Ďábel má plán pro naše životy a nenechá toho, dokud nebude svázaný na 1000 let. Bude tady stále bojovat proti Božímu lidu. A někdy vám řeknu, že to nemá ani těžký. Nikdy to nemá těžký. Někdy to má tak lehký, stačí jenom jedna myšlenka a nějaký křesťani jdou a dělají to. Díky Bohu za pokání. To není na obvinění, ale je to na usvědčení, aby jsme přemýšleli a mohli změnit v tomhletom náš charakter. Takže jestliže vidíš, že ďábel přichází někde, aby něco ukradl, aby něco zabil, aby něco zmordoval, aby něco zničil, ty tam přijď s Ježíšem, abys do toho dal život a to život hojnosti. Musíme udělat úplný opak. Protože potom budeme žít v té straně jeho. A když si nás jednou použije, tak počítej s tím, že si tě použije po druhý, po třetí, protože bude znát tvůj charakter. Ale jak někde bude jednat a vystří tě a řekne, hele, tamhle je Zdena, ta se vždycky modlí, tak to radši tady nic nebudu to, protože, rozumíte mi, tohle je duchovní svět. Bůh tě zná a ví, kým seš. Ale ďábel tě taky zná a ví, kým chceš, kým seš. On také ví, toto je modlitevník. Jak tady začnu něco dělat, začnou tady modlitby, chvály, zpěvy a to já nemůžu unést, to já nemám rád. Začne tady mluvit a křičet jméno Ježíš, to já nemám rád, to prostě nemůžu slyšet. Ale jak to neděláš a přidáš se, tak ďábel je ve svým. Rozumíte mi? Rozumíte, kam vám ukazuju, do čeho se trefuju, kam chci váš pohled směřovat? Aby jsme proměnili ty věci a začali brát toto vážně, aby si převzal tu autoritu doma. Když vidíš, že se něco děje, začni se modlit, začni vzývat jméno Ježíše. V duchu to ďábel neunese. On nemá rád jméno Ježíš. On nemá rád, když se chválí Ježíš. On nemá rád modlitbu. On nerozumí ani modlitby v jazycích. On to nemá rád. On musí utíct. On u toho nevydrží. A teď si vemte, když je to ďábel, který je poražený, když
Vezmu si ještě jednou Pavlíka, když tady říkal, že on prostě nemohl, nelíbily se mu ty boží chvály a je to jenom člověk, který ho Bůh stvořil. Teď si vedete, jak je na tom ďábel. Rozumíte mi? Když nějaký člověk, který je hříšnej, neunese. Víte, kolikrát jsme mluvili o Ježíši a lidi na ulici, když kážeme evangelium, lidi přišli a nemluvte tady o Ježíši, úplně to jméno Ježíš je úplně, utíkali pryč, nemohli vůbec to uníst. A jsou to lidé. Tak si vemte ďábel, který je poražený. A který ví, co to jméno Ježíš znamená, jako má moc. Tak přemýšlejme, uvědomme si, co můžeš, když se začneš modlit, chválit, vyznávat jméno Ježíš, tancovat, radovat se. Ono to je někdy těžké, když vidíme v nějaké situaci, je nám těžko začít skákat a tancovat, jako David třeba. Ono to je někdy těžké, ale řeknu ti, zkus to. Protože ukřižuješ sám sebe a začneš jednat podle Božího srdce. A něco se začne měnit. Ještě jeden veršík, 1. Janova 3.8. 1. Janova, 3. kapitola, verš 8. A teď poslouchej, toto je velmi silné slovo, i tvrdé, ale i pravdivé. Kdo činí hřích, poslouchej ještě jednou, kdo činí, kdo dělá, kdo je v hříchu, kdo na tom prostě pracuje, kdo v něm zůstává, kdo činí hřích, je z ďábla. K tomu nemůžeme nic dodat. Kdo hřeší, je z ďábla. Ne kdo zřeší. My jako křesťané zřešíme, spadneme, ale máme Ducha Svatého, činíme pokání. Tady je napsáno, kdo činí hřích, kdo to dělá bez nějakých omezení, je z ďábla. Nebo ďábel hřeší od počátku. Takže to je ta strana, co vám chci říct, co ďábel dělá. Koho si vychovává, co do lidí dává, aby oni činili tyto věci v jeho jménu. Pán Ježíš říká na jednom místě, vy odste ďábla jste, protože děláte ty věci, co se líbí jemu. Řekl to jasně. Byli to náboženský lidi, kteří uznávali Jahve, nebo Jehovu, kteří se klaněli, chodili do chrámu. On říká, ne, vy jste odste ďábla, vy děláte ty věci, které se mu líbí. Váš otec je ďábel. No, tohle řekl pán Ježíš. A dál se pokračuje. A proto se zjevil syn Boží, aby zmařil skutky ďábla. A to je přesně to, o čem mluvím. Proto se zjevil syn Boží, aby zkazil, zmařil, zničil skutky ďáblovi. Jak to bude Ježíš dělat? Jsme tady jako církev a jsi tady ty jako křesťan. Ty jsi povolaný na tomto světě mařit skutky ďáblovi v jeho jménu. To znamená, když já jdu na vojnu, tak tam jdou nějaký tisíce se mnou, jsme nějaký pluk, nějaká rota, nějaká četa, nějaké družstvo a já mám nějaký úkol. To neznamená, že když je válka, že tam přijde třeba pán Putin a pán, jak se jmenuje, Zelenský a oni sami budou bojovat proti sobě. Stalo se to někde, aby tyhle ty dva proti sobě bojovali? Ne. Kdo bojuje? Vojáci. Čím horlivěji bojuješ, čím jsi odvážnější, tím bojuješ líp a můžeš vítězit. A tohle je přesně v duchovním světě. Bůh už ďábla porazil, oni už nebudou mezi sebou bojovat. Jsme tady my jako církev a proto ďábel si vychovává svoji armádu, ale Bůh si vychovává naši armádu. A lidé, kteří řeší a dělají špatné věci a ničí ty okolnosti, jak jsme mluvili na začátku, ničí děti, víte, kolik malých dětí, kolik se jim ubližuje? To my ani nevíme, ani to nechci radši vědět, protože bych to neunes. Ale po celém světě malí nevinný děti, ubližuje se jim, zabíjejí se, dělají se velmi ohavné a zlé věci. Ďábel. A proto jsme tady my, já a ty. A Bůh ti svěřil moc. Když se vrátím k vojně, když jdu do války a bojovat, protože vím, že nějaký ty dva lidi, kteří vymysleli válku a bojují proti sobě, nebudou bojovat sami, ale bude to na nás. Ale co se stane? Já když narukuju, tak dostanu nějaké oblečení, abych to měl stejný,
jako ostatní, aby mě nikdo nezastřelil. Musím mít stejné oblečení. Dokonce jsem viděl, když ukázali ve zprávách Ukrajinu a Rusové, tak oni tam mají třeba červenou pásku, že? Aby třeba někdo neostřelil vlastně svýho vojáka, což se stává. Viděli jsme v Gaze, že také omylem zastřelili svý vojáky, ano? Ale nějakým způsobem jsou označení, aby věděli, že jsou jiní, že nepatří do tamté armády, že bojují naopak proti tomu. A dostali také zbraně, dostali nějaké jakoby náboje a všechny ty věci, které potřebují k boji. A to jsme dostali i my. Pán Ježíš neřekl jenom, teď se budeš modlit, budeš bojovat, a nedal nám nic. Dal nám Ducha Svatého, dal nám Boží slovo, dal nám štít víry. A můžeme se podívat, co všechno máme, jaký meč, jaké obrané věci máme na sebou. Takže on nás neposlal do války jenom tak, že jsme prázdní. Ale naopak, když stojíš proti ďábelským mocnostem, víš co, když by ti duch ukázal duchu, jak vypadají, oni nemají vůbec nic. Ďábel nemá, nebo ďáblové nemají žádný obraný věci. A proto, když je píchneš, tak je můžeš píchnout rovnou. Protože nemají žádné brnění, nic. Proč? Protože mu to Ježíš všecko vzal. A co mu jenom zůstalo, je lež. To je jediná věc, co ďáblu zůstala. Na to musíš pamatovat. Jenom lež, lež, lež. Kolikrát jsem říkal, když víš, že ti to říká ďábel, tak opak je pravdou. Jednoduchý. Když ďábel přijde na tvoji modlitbu a řekne, tvoje dítě nikdy neuvěří. A tak díky, díky, díky. Protože já vím, že uvěří, protože ty se lhář. A vlastně opak je pravdou. Protože ďábel nikdy neřekne pravdu. A když řekne pravdu, tak stejně zatím je zase další lež. Protože má i připodobněnej k hadu, který má roztěpený jazyk a v obou dvou je jed. A to jsou věci, které dnes jsem chtěl vám dát, o kterých jsem chtěl mluvit, aby jsme přemýšleli o tom. Protože toto je tvoje vítězství. My totiž můžeme doma žít vítězně. Jsi to ty, když se modlíš, tvoje děti se obrátí. A už vás bude víc na tu rodinu. Rozumíte mi? Už nebudeš sám. A uvidíš, že to funguje. A už ďábel bude mít dvakrát, třikrát tolik jakoby atak proti sobě. Takže to je to, co jsem dnes vám chtěl přinést. Pamatuj na to, že všude, kde jsi, všude jsou démonské síly, všude jsou lidi, kteří někomu slouží. Ať vědomně, či nevědomně. Víte, kolik satanistů slouží absolutně ďáblu. Je ďábel okámal. Podívejte se muslimové, kteří věří, že budou mít nějaký šest s panem, když zemřou nějakou tou, když se nechají třeba odbouchnout. A takovýhle prostě hloupost, jak je ďábel okámal. A další tyhle ty satanistické organizace a ty věci, ďábel absolutně oklamal. Ale jestli někdo kouká na video a věnuje se satanismu a ti řeknu ne, ty skončíš v pekle na věky, jestliže nebudeš činit pokání. Jestliže se neobrátíš k Ježíši, protože to je jediná naděje. Protože ďábel lhář, Ježíš to o něm řekl, on nikdy v pravdě nestal, on je otec lží. To, co říká, není pravda, je to všechno lež. Ale já jsem přišel, abyste měli život. A přinesl jsem vám také pravdu. Ježíš říká, když stojí před Pilátem, já jsem se proto narodil. A přišel jsem proto na svět, abych vydal svědectví pravdě. A to jsou velmi důležité věci. A proto tu pravdu dnes já vám říkám a dávám vám ji. Čím více, sestro a bratře, modlíš za ty věci, které jsou kolem tebe, tím víc prostoru dáváš Boží moci, aby atakovala ďábla v té situaci a v těch věcech, co on chce udělat. Čím více modlíš, tím mu vlastně bráníš a ničíš jeho plán. Ale když se nemodlíš, tak svým způsobem necháváš, aby ďábel dodělal plán zaprvé v tvé rodině, v tvý práci, v různých těch okolnostech. Rozumíte mi? Kolikrát jsem se ptala, modlil se za to? No, nemodlil. A říkám, no ale vidíš to, musíš se modlit za to, protože ta modlitba, ty s tou modlitbou přijdeš do toho. Akor když začneš vyznávat Boží slovo, ty tam vlastně přicházíš ještě s Božím slovem a to něco dělá. A atakuješ ďábla a zabraňuješ mu naplnit plán. A čím více modlíš, tím víc a rychlejš to Bůh udělá. Takže to je důležité. Přemýšlejte o tom a když takové věci máte kolem sebe, vidíte to, modli se.
můžeš vidět, někdy můžeš sedět jenom v čekárně někde v nemocnici a to kolikrát vidíš, jak prostě tam jenom někoho přivezou a on bojuje o život. Co když tam zrovna v tu chvíli seš, abys pronesl modlitbu za toho člověka? Co když to tak je? Co když někde na ulici vidíš nějakou, jedeš a kolikrát... Co my děláme? Tamhle mám, každou neděli vozím lidi a oni mi to dosvědčejí. Vždycky, když vidíme sanitku, co děláme? Hned se modlíme. Modlíme se, ano. A v neděli hodně jezdí sanitky, to vám řeknu. Vždycky jedeme a už jede sanitka, houká, v první okamžitě, co děláme v autě, pane, modlíme se, nevíme, co se stalo, kam ten člověk jede, ale prosím tě, dej mu, ať tě pozná, ať neodejde bez tebe. Okamžitě se modlíme. Co když jsme zrovna na tom místě, rozumíte? Když přijdeš někam, kde se nějaký dva hádají, nebo to, co když zrovna jsi na tom místě. Není nic náhoda, jenom on. On vede naše kroky a ty na těch místech seš a vidíš ďáblové, jak tam jednají. Ty tam začni působit modlitbou, začni tam pracovat jako duchovní člověk, začni bojovat, modlit se a budeš ničit ty skutky ďábla v Kristu Ježíši, protože máme tu moc, jméno Ježíš. Máme moc modlitby, která mu zmůže mnoho. Máme zaslíbení, meč Ducha Svatého, ty to všechny věci máš. A jestliže je nepoužíváš, tak potom jsi slabý křesťan. Potom se nic neděje. Potom ty rodiny, ty tvoje děti, jsi za ně zodpovědný. Protože Bůh ti řekne, ale já jsem vydal modlitbu. Pane, já jsem se modlil za svoje děti, jo, dvakrát v životě. 5 minut. To je málo. Musíš bojovat za svoje děti. Musíš bojovat za své děti. Ty si musíš uvědomit, že jestliže nebudeme bojovat, přijde den, kdy budeme stát na soudě a naše děti tam budou stát a Bůh je pošle do té věčného zatracení. A ty tam budeš stát tam a ty oči se budou dívat na tebe. Ty jsi to věděl, ty jsi znal pravdu, ty jsi to mohl změnit, ty jsi to neudělal. Rozumíte mi? Je to možná trošku přísné, ale chci, aby ty se to vzali z bázní. Vy jste si řekli, já mám modlitbu, já můžu měnit a já to nechávám být. Radši sedím nějakého seriálu třeba a mohl jsem změnit tolik věcí. Až jednou budeme v nebi a tím ukončím, tak nám Bůh ukáže, co jsme všechno mohli změnit, jenom kdyby jsme vydrželi. Jenom kdyby jsme vydrželi. I ti Bůh ukáže, řekne, podívej ta situace, řekneš, ano pane, tady jsem se modlil 2 roky a pak už jsem nemohl. A on říká, kdyby se modlil ještě 1 měsíc, stalo se to. Proto nikdy nevzdávejte nic. Tlučte, Pán Ježíš nám ukazuje i násilné modlitby. On říká, modlete se, jako když přijde ten člověk a bouchá na ty dveře. A on říká, ne, on říká, já to potřebuju a bouchá. Co mu Ježíš říká? On půjde a otevře a dávám to, proč? Pro vaši neodbytnost. A ukazuje nám tady, že i můžeme bouchat a říct, ne Bože, já se s tím nesrovnám. Já prostě potřebuji, aby moje děti byly na kolenou a já prostě tady budu a neodejdu, dokud nedostanu od tebe odpověď. Mám se modlit, mám se postit. Nebo mám nějakým způsobem třeba nějaký večer, nějaký den, mám třeba hodinu bojovat jenom za svoje děti. Řekni mi, odpověz mi. A tluč a bouchej. Protože Pán Ježíš nás takto učí. Říká, buďte neodbytní. A to Bůh miluje. On řekne, wow, ten člověk je, co chce. To moje dítě, ono mu o to jde, on věří v tu moc modlitby. Wow. A pak se modlíš a něco se děje. Víte, co se děje? A tím ukončím to, co řekl zase bratr Pavel tady na začátku. Že se viděl ohni. Když se modlíš, tak celý hoříš Božím ohněm. Čím více je horlivější modlitba, tím větší moc má. A ďábel utíká. Zevřete se, podejte se tedy Bohu, jako 4:7, a zevřete se ďáblu a uteče od vás. Můžeš mi na to říct amen? Amen. Amen.